Vítáme vás u Travel žurnálu, vyrážíme do světa. Dnes pro vás máme nachystanou jízdenku nejen do Istanbulu, ale také do Konstantinopole. V rychlosti nahlédneme do centra Byzantské a Osmanské říše. Projdeme se po nejznámějších trzích a snad i zjistíme původ doner kebabu. Bránu do světa Orientu si už před lety oblíbil můj dnešní host, Miloslav Martan z cestovní kanceláře Oceán. Dobrý den. Dobrý den. Miloslave, vy už jezdíte do Istanbulu 9 let. Jaké máte tam nejoblíbenější místo? Tak mezi nejoblíbenější místa určitě patří to centrum Istanbulu, oblast Sultanahmetu, historické památky, které jsou vlastně všade okolo, a potom oblast, která je okolo Galatského mostu, a samozřejmě Velký bazar. No ale vy osobně, přece jenom už tam jezdíte 9 let, tak na jaké místo se rád vracíte, třeba do jaké kavárny, čajovny? Jedna čajovna by tam byla, našla by se asi tak půl kilometru od Velkého bazaru a má neuvěřitelně kouzelnou atmosféru, tak tam si vždycky zajdu při každé návštěvě. Dáváte si ten tradiční turecký čaj? Určitě. Hodně slazený? Hodně slazený, já mám cukr rád, takže většinou hodně cukru. Jak se to vlastně podává? Mají tam také nějaké speciální vlastně metody, jak se podává čaj? Mají, ten čaj není klasický jako u nás, většinou je velmi silný a je v malých skleničkách, asi tak jedna decka, a ta sklenička má krásný tvar tulipánu, což vlastně národní kytka Turecka. Kdy je úplně nejlepší vjet do Istanbulu? Istanbul má dvě doby na návštěvu. Je to jaro, je to podzim, protože je tam méně turistů a není tam horko, ale co se týká počasí, určitě je lepší jaro, kdy je zároveň i delší den. Podzim je deštivý, zima pod nulou většinou nebývá, ale stává se, že většinu část té cesty proprší. Těžko představitelné, aby v Turecku byla zima totiž. Takže pozor na to. Istanbulská zima je něco málo k nule, to znamená, že není problém tam potkat třeba i 2-5 stupňů nad nulou, ale přeci jenom to jaro je jistější. Říká se, že Istanbul je hodně rozdílný oproti zbytku Turecka. Máte tu zkušenost? Mohl byste porovnat? Mám. V Istanbulu je velký vliv Evropy. Spousty turistů přijíždí jenom do Istanbulu a je vlastně vidět, že Istanbul navazuje vlastně na tu evropskou kulturu. Čím dál se pak dostáváte na východ, tak tím samozřejmě se ta kultura mění. Stačí se podívat třeba jen do Bursy, která je pár set kilometrů za Istanbulem, a samozřejmě čím blíže k syrským hranicím, tak tím je ta kultura úplně jiná. Turecko je opravdu obrovské, tak by bylo zvláštní, kdyby bylo stejné všude. Co se týče ale třeba oblečení, to může zajímat ženy, protože Istanbul třeba v tomto směru k ženám je velmi otevřený. Je, v Istanbulu najdete ženy, které jsou oblečené úplně stejně jako v Evropě, ale zároveň tam najdete ženy, které přijeli v těch klasických burkách, a můžou to být buď to obyvatelky Istanbulu, anebo jsou to turisté, kteří přijíždí právě z těch východních částí země. Takže tam se to opravdu tak jako pěkně míchá. Jo, my tam jezdíme právě v době istanbulských nebo tureckých svátků, takže nejenom, že tam se sjíždí turisté z celé Evropy, ale právě i z celého Turecka, takže je tam vidět nádherná směsice třeba i krojů, které přijíždějí z těch východních částí. A co to je za svátky tedy? To jsou svátky, které jsou spojené s Mustafa Kemalem Atatürkem. To je zajímavé. Takže i vlastně ten otec Turků, i když se to špatně překládá, ten Atatürk, je pořád tam jako cítit v Istanbulu nebo v Turecku? Je to velmi silná osobnost. On udělal pro Turecko strašně moc v době, kdy se rozpadla Osmanská říše, tak on vlastně tu schátralou rozpadající se zemi obrátil na cestu směrem k Evropě a dodnes ho Turci velmi vyznávají. Všade najdete jeho portréty, vlajky, sochy, všechno se jmenuje Atatürk, je tam náměstí Atatürka, letiště a tak dále. Takže Mustafa Kemal Atatürk je opravdu velmi významná osobnost tureckých dějin. Možná jako u nás Masaryk? Můžeme to tak říct, protože je vlastně prvním prezidentem nově vzniklé Turecké republiky. Istanbul vlastně leží na hranici mezi Evropou a Asií, dalo by se říci. V minulosti, ale i v současnosti se stále mluví o tom, že by Turecko vstoupilo do Evropské unie. Bavil jste se třeba s mladými místními lidmi, jestli o to mají vůbec zájem? Bavili jsme se o tom, někteří mladí o to zájem mají, ale velká část Turecka je proti tomu vstupu, protože kulturně ta země prostě patří asi jinám a jednalo by se spíš jenom o nějaké obchodní vztahy, než o nějaké další propojení.
Oni možná také cítí, že by mohli být soběstační, že nepotřebují Evropu. Istanbul překvapí v tom, že je velmi bohatý. To město je možná nejrychleji rostoucím městem Evropy a oni nepotřebují skutečně se s někým spojovat, protože oni sami jdou velmi, velmi rychle nahoru, což je velký překvapení pro většinu návštěvníků Istanbulu. Vy jste to sám říkal, že bavili jsme se tedy o té osmanské a byzantské říši. Konstantinopol, respektive Istanbul, byly vlastně centrem těchto říší. Díky tomu můžeme dodnes vlastně tam najít jak křesťanské, tak muslimské třeba stavby. Ano, je to vlastně město, které bylo po téměř 1000 let centrem Římské říše. Křesťanské stavby tam zůstaly a v době, kdy tam přišli muslimové, tak byli velmi prozíraví v tom, že ty stavby nebořili, neničili, pouze si je přetvořili pro vlastní potřebu. Takže dneska třeba Hagia Sofia, která byla téměř 1000 let největší křesťanskou stavbou světa, pak byla 500 let velmi významnou mešitou, dneska je nádherným muzeem, je krásná ukázka toho, jak se tam ty kultury prolínají. A to je hodně zvláštní, že vlastně ty muslimové tam nechali ty křesťanské svatostánky. Oni dobili jedno z nejbohatších měst tehdejší doby, byl to Mehmed, obyvatel, o kterém se hovořilo, že byl velmi krutý. Na druhou stranu byl velmi chytrý, protože on skutečně Hagiu Sofii během pár dnů přestavil na mešitu, ačkoliv islám zakazuje zobrazování lidských tváří, tak mozaiky nezničil, ale pouze je zakryl, díky tomu se nám dochovaly dodnes, takže ty přestavby tam opravdu byly a je to nejenom Hagia Sofia, můžete se třeba dostat blíž k hradbám, do chrámu Chora, kde jsou nejlepší dochované mozaiky snad mimo italskou Ravenu. Ale i v té době se vlastně říkalo, že se musí podporovat Řekové, musí se podporovat Arméni a nesmí se právě bourat ty křesťanské stavby, že je to proti Mohamedovu učení, je to pravda? Je. Oni opravdu zakryli jenom ty mozaiky, k těm křesťanským kostelům nastavili minarety a tímhle stylem z nich udělali mešity. Díky tomu se zachovali. Díky tomu můžeme třeba obdivovat také egyptský obelisk, který byl do Istanbulu převezen v roce 390. Ano. A ten najdeme kde? Najdeme ho na hipodromu, což je vlastně bývalé římské závodiště pro koně. A on tam byl tedy postaven k nějaké příležitosti? Byl postaven vlastně v souvislosti s povstáním Nika a potom se stavbou Hagia Sofie. Jak místní řeší tu byzantskou a osmanskou říši? Mají k tomu nějaký vztah, těm památkám? Jsou to památky, které jsou vyhledávané nejenom turistama, kteří přijíždějí mimo Turecko, ale hlavně návštěvníky z Turecka. Takže oni opravdu se do těchto památek vracejí a ačkoliv jsou muslimové, tak velmi rádi si prohlížejí pozůstatky právě té křesťanské minulosti. Istanbulu se právě také díky tomu tady nachází, a vy už jste ji zmínil, jedna z nejznámějších sakrálních staveb světa. To je právě ta Hagia Sofia, chrám boží moudrosti. Vy jste ji také navštívil? Pokaždé, když jdu do Istanbulu, tak si tohle neodpustím. Už jenom proto, že když se podíváte dovnitř, tak vždycky tam stojí lešení, vždycky je na jiném místě. A od roku vlastně 1935, kdy byla vyhlášena Atatürk'em jako muzeum, tak v ní probíhají soustavní rekonstrukce a při každé návštěvě, tam přijdem, tak ten chrám je zase o něco nádhernější a krásnější. Takže těším se, až ta rekonstrukce skončí a to lešení uvnitř zmizí. To může být za jak dlouho, když říkáte. Už tam jezdíte 9 let a pokaždé tam to lešení je. Vždycky tam bylo, ale třeba kopule, do které to lešení čahá, tak tam už jsme na poslední části, takže svěřím tomu, že během pár dalších návštěv, to znamená výhledově dalších 9 let, by to mohlo být uvnitř hotové. Takže se vám to tak jako postupně odkrývá. Postupně odkrývá i krásná konfrontace, ještě když se podívám na staré fotografie třeba z minulých cest a porovnávám si, jak tam probíhá ta rekonstrukce, tak je to skutečně velkolepý dílo. Zároveň ale Istanbul se může pyšnit krásnými mešitami. Jaká je vaše nejoblíbenější? Tak nejznámější mešita je modrá mešita, ale určitě nepatří u mě mezi ty nejoblíbenější, protože je přeplněná. Je přeplněná jak věřícími, tak samozřejmě turisty. Já mám nejradši buď to Sulejmánovu mešitu, anebo Fajd Kami, která je nahoře na kopci ještě nad ní. Je relativně daleko od centra města, což jsou asi 2 kilometry, a díky tomu je prázdná a nechá se tam úplně užít ta atmosféra těch mešit. A třeba do té modré mešity byste tedy doporučili jít brzy ráno nebo spíš k večeru, abychom se vyhnuli těm davům? Já si myslím, že tam je to úplně jedno, protože pokud tam nejste opravdu úplně brzo ráno, tak čím dál k večeru tam budete, tím hůř. Takže asi opravdu ta první návštěva toho dne, kdy tam jste v Istanbulu, začít v modré mešitě. Teď už to máte za sebou.
Tak, ty fronty jsou tam docela nepříjemný a všechno ostatní potom už se nechá zvládat relativně v pohodě z těch mešit. Vy jste říkal, že právě krásné mešity jsou i v okolí toho Istanbulu. Jak se vlastně dá pohybovat po městě? Sultanahmet je centrum Istanbulu, které má zhruba tak 2x4 kilometry, nechá se bez problémů zvládat pěšky a jezdí tam jedna tramvajová linka, což je výborný, že se nespletete, protože jezdí jenom tam a zpátky, jezdí se tam relativně levně a v tou tramvaji se můžete pohybovat jak přes to historické centrum, tak můžete přes Galatský most potom přejet do oblasti Galaty a pořád jste na jedné tramvajové lince, takže orientace v Istanbulu je velmi jednoduchá. Ale zároveň je tam i trasa metra. Je, ta už je za Galatským mostem a Istanbul se pyšní tím, že má druhé nejstarší metro na světě, starší je pouze v Londýně a je zajímavý, že tato první trasa, která byla postavena, má jenom dvě stanice. Takže na jedné nastoupíte, na druhé musíte vystoupit. Takže se také nestratíte. Pak podobné metro o dvou stanicích je potom z náměstí Taksim směrem k oceánu nebo k moři a pak samozřejmě metro, které je pod tou další částí Istanbulu, ale v tom centru jsou tyhle dvě krásné trasy o dvou stanicích. Ale také nemůžeme zapomenout na lodní dopravu, která tam také vlastně trošku zastupuje městskou hromadnou dopravu. Lodě jezdí hodně, jezdí přes Bospor, to znamená z evropské části do asijské, ale jezdí také jenom přes Zlatý roh, takže vlastně ten Galatský most, který se nechá za 3 minuty přejít pěšky, tak ho můžete za 3 minuty přeplavat lodí. Je tam neuvěřitelný cvrkot těch lodí, které tam proplouvají a ještě se to všechno kříží s tím, že přes Bospor vlastně jde velká námořní doprava. Takže lodě a Bospor, velký zážitek. Takže určitě využít také toho výletu lodí. Samozřejmě, protože se dostanete do těch míst, kam byste buď to složitě museli jet nějakou místní dopravou, anebo dlouze jít pěšky. Prozradíte divákům, kde najdou potopený zámek? Najdou ho v kousek od chrámu Boží moudrosti. Ten vstup je docela nenápadný, skutečně jenom malý domeček, před kterým občas bývá nějaká fronta a pak můžete po pár schodech sejít dolů a dostanete se vlastně do centra jerebatanských cisteren. My už je tady vidíme také na obrazovce. Co to jsou vlastně jerebatanské cisterny? Jsou to obrovské zásobníky na pitnou vodu, které nechal postavit císař Konstantin někdy okolo roku 527 a celá ta plocha uvnitř má zhruba 150x70 metrů. Stojí tam 336 sloupů, na kterých jsou nastavené klenby a celý ten prostor dokázal zadržovat až 100 000 litrů pitné vody, která sloužila jako zásobárna pro celé město. Takže to byl ten jediný zdroj, nebo jich tam bylo více, těch cisteren? Byl to hlavně záložní zdroj pro případ nějakého obléhání, aby město mělo zásobu pitné vody v případě nutnosti. Jinak samozřejmě zdrojů tam bylo více. Já jsem četla někde, že jich bylo až 70, takže by se dalo říci, že Istanbul je tak trošku podkopán tady těmi tunely a cisternami. Ano, je, ale přístupní jsou jenom jerebatanský, které jsou samozřejmě největší a nejvýznamnější. Ty také určitě lákají filmové tvůrce. Ano, byla tam točena v roce 1967, myslím, Bondovka s Seanem Connerym a teď snad tam bude sfilmováno Inferno od Dana Browna, které se v jerebatanských cisternách také odehrává. Tak on ten Istanbul je určitě zajímavý hodně pro filmové tvůrce. Je, najdete tam i nový Bondovky, teď třeba Skywalk se odehrával přímo na střechách velkého bazaru. A to jste mi hezky nahodil. Bazary jsou samozřejmě velmi navštěvované, spousta lidí jezdí do Istanbulu jenom kvůli právě nákupům. Kam se vydat na nákupy? Istanbul je specifický tím, že má čtvrtě, které jsou určené určitému sortimentu. Takže třeba přijdete do ulice, kde je 100 obchodů se záclonama, v další ulici je 30 obchodů s televizema a takhle vlastně sortovaný nejenom celý Istanbul, ale i ty hlavní bazary. Nejnavštěvovanější, nejznámější určitě Velký bazar, to je kapitola sama pro sebe a každý, kdo jde do Istanbul, tak Velký bazar musí a chce vidět. Ale pak je tam také knižní bazar, sám jak jste říkal. Ano, že... knižní bazar, egyptský bazar s kořením, takže je to právě dané tím, že nemusíte běhat po celém městě, pokud scháníte konkrétní věc, víte, do které části města máte obchodníci vyrazit. Obchodníci si věří, že mají to nejlepší a že obstojí v konkurenci. Ano. Vy jste si přivezl nějaké suvenýry?
Moje suvenýry z cest jsou hlavně fotky a já jsem letos měl obrovský štěstí, že jsme se dostali do velkého bazaru, nejenom dolů, kam chodíme vždycky, ale měli jsme možnost podívat se právě i na střechy velkého bazaru. Takže jsme strávili několik hodin tím, že jsme se pohybovali na střechách, ale nejenom na střechách, ale pod těmi střechami jsou i neuvěřitelné dílničky, kde se všechny ty výrobky, které se dole prodávají, tak se vyrábí. A to si myslím, že byl zážitek daleko intenzivnější. Ano, to je ono. Takže ve velkém bazaru pracuje 20 000 lidí, ale z toho jenom asi čtvrtina je dole v té prodejní části. Aha. Zbytek je nahoře právě v těchto prostrách pod střechami a tam vidíte kovotepce, kteří tam vyrábí nádherné věci ze stříbra, ze zlata. Jsou tam rytci a spousty dalších věcí, takže skutečně velký zážitek právě byla ta prohlídka těhle prostor, které byly nahoře. Jak se tam dá dostat tedy na tu vyvýšenou plošinu? Pokud víte kudy, tak je to jednoduché. Někomu tam dáte 20-30 euro a on vám otevře dveře na střechy velkého bazaru. My jsme se to naučili díky jedné fotografce z New Yorku, která střechy velkého bazaru fotí a s ní jsme se spojili. Ona nám tuhle návštěvu umožnila. Aha, a vy nám to prozradíte? Prozradím, není to problém. Mám všechny ty cesty nafocené, takže velmi těžce se to teď nějakým stylem vysvětluje, ale třeba u brány 6 doprava, doleva, schodek nahoru a tudy se tam nechá dojít. Tak já slibuju teď, že to dáme na Facebook. Že tam dáme plánek. Nebo s námi můžete vyrazit a já vás na ty střechy osobně dovedu. No, to je další možnost. Většina historických památek se nachází spíše na té evropské části Istanbulu, řekněme, nebo na té asijské, nebo se to tak prolíná? Určitě na evropské části, protože už město Byzantinum a vlastně centrum Byzantské říše, Římské říše, všechno bylo na té evropské části. Na té asijské samozřejmě památky najdete. Nebudu říkat, že jsou méně významné, ale rozhodně jsou méně známé a méně navštěvované. Mm-hmm. Takže pokud budete mít na Istanbul víc času, několik dnů, tak samozřejmě i ta asijská část stojí za návštěvu. Pokud se tam 3-4 dny rozhodně zůstat na té evropské, protože... Nebo pokud se chceme vyhnout lidem. Vyhnout lidem, tak. My jsme se bavili před začátkem tady studia, jsem na vás měla takovou lstivou otázku ohledně doner kebabu, protože já jsem slyšela, že kebab vlastně pochází z Turecka, řekněme, ten pokrm. Je to pravda, nebo se to tak jako traduje? Já myslím, že to je pravda. Je to pravda. Turci jsou na jídlo specialisti, to oni umí. No. A ten doner kebab, ten je také z Turecka, z Istanbulu, nebo je spíš taková už jako evropská modifikace toho pokrmu? Já si myslím, že v Istanbulu to má rozhodně kořeny a pak se to šířilo dál. Tak je mezinárodní jídlo. Jaké máte nejradši jídlo v Istanbulu? Já jsem mlsoun, takže sladkosti. A Turci jsou na sladkosti opravdu specialisti. Turecký med, oni dělají spousty druhů cukroví, kde používají ovoce, fíky, vlašské ořechy, takže určitě tohle něco, takže já vždycky na velkém bazaru ochutnávám. Ochutnáváte od každého trochu? Od každého trochu. A nějaká exotika? Protože vím, že právě už v Asii se potom jí hodně třeba vnitřnosti, oči, mozek a tak dále, tak jestli i v Istanbulu jsou takové pochoutky k vidění, jako ochutnání. Já myslím, že určitě by se nešly, ale tam, kde se pohybují turisté, tak jsou spíš potraviny pro turisty určené, takže mám třeba rád ryby na rybím trhu, kde opravdu vidíte, ta ryba je vytažená z vody a během 10 minut je na grilu, takže rozhodně výborný čerstvý maso. Takže já se nebojím se najít se v Istanbulu rozhodně na ulici, je to tam bezproblémový. Kolem Istanbulu je také spousta malých ostrůvků, měl jste možnost navštívit? Jednou jsme byli na Princových ostrovech pouze a jinak se většinou držíme v tom centru, protože, jak říkám, jezdíme tam většinou se skupinama lidí, kteří chtějí Istanbul poznat a všichni mají představu, že poznají ty nejznámější památky. Takže je to ale potom na druhou stranu škoda jet asi do Istanbulu na 4-5 dnů. Možná byste doporučil jezdit na díl. Na díl anebo se do Istanbulu vracet, protože zase si člověk nemůže přivést tak obrovské množství zážitků. Já říkám, ta první cesta na těch 4-5 dnů je úžasná, stačí a člověk si udělá obrázek o tom, kam by se příště chtěl vrátit a o co by si chtěl tu návštěvu rozšířit. Měl jste také možnost dostat se k Orient?
expresu? Je to také přímo v Istanbulu v centru, nebo je to někde na okraji? Vlakové nádraží, na které jezdil Orient Express, je přímo v centru, je mezi palácem Topkapi a Galatským mostem, takže na to nádraží můžete bez problému dojít a podívat se na nástupiště. Jsou tam nějaké pamětní věci, které se Orient Expressu týkají. Mm-hmm. No včetně hotelu, si myslím, kde se traduje, že byl napsán právě jeden z těch detektivních románů Vražda v Orient Expressu od Agáty Christy. Ano. Takže dá se tam ještě ubytovat v hotelu Pera? Já myslím, že ano. Je to možné. Ten hotel funguje dál a Istanbul vlastně celé centrum hotelu, ta celé centrum města je spousty hotelů, jeden vedle druhého, mm-hmm. takže... Kdy se vy chystáte zpátky do Istanbulu? S začátkem května znovu odlétáme, protože zase bude krásné počasí a znovu budou ty turecké svátky, takže určitě se tam vypravíme. Tak já vám moc děkuju za zajímavé povídání o vlastně bývalém hlavním městě Turecka. Ať se daří, ať se můžete stále vracet do Istanbulu. Děkuji. Jsem moc rád, že jsem mohl Istanbul představit, protože v současné době islámská města mají velmi špatnou pověst, přesto Istanbul je město, které je velmi příjemné, má velmi příjemné lidi a určitě stojí za návštěvu. Já myslím, že nejenom Istanbul. Moc děkujeme. Děkuji. No a s vámi diváci se také loučíme, přejeme krásný zbytek dne a brzy. Na viděnou.